Dobrý den, jmenuji se Andrej Čepl. Pojďme se podívat na novinky v oblasti Anti-Discovery Modeling. Jednou z hlavních novinek je využití SAPD při modelování. Můžeme používat takzvané hybridní modelování Discovery, kdy používáme částečně SAPD, částečně klasické modelování. S ním souvisí i nová funkce převod regionu do hybridní podoby. Jednou z dalších novinek je tvorba svaru, to znamená, máme zde automatické workflow na tvorbu svaru v rámci Discovery. Dále můžeme vidět nový plugin umožňující přesun z Discovery do ANSYS Electronic Desktop. Nyní se pojďme podívat na novinky v oblasti ANSYS Discovery Simulation. Jednou z hlavních novinek je využití nelineárních kontaktů s nulovým koeficientem tření v sekci Explorer. Dříve to nebylo možné, nyní se nám tato možnost zpřístupňuje. Dále můžeme využívat předepjaté modální analýzy a počítat předepjaté modální analýzy. Na levé straně vidíme například vlastní tvar frekvence u rotujícího ventilátoru. Na pravé straně zde potom vidíme velice zajímavou novinku, a to je lokální zimnění. Tam můžeme podchytit tenké struktury, typicky plechy, případně nějaké menší detaily. Dále můžeme si vybrat turbulentní model při výpočtu proudění z laminárního, klasického SSTK Omega a LIS. V Explore modu Refine to samozřejmě trošku jinak. Dále můžeme počítat surface-to-surface radiaci pro termální úlohy s prouděním, případně CHT simulace v Explore modu a při použití LiveGX řešiče i v Refine. Mezi další novinky dále řadíme právě ten LiveGX řešič, kde tam máme kolem toho mnohem více, včetně výhodného licencování a nějaké další novinky v rámci ANSYS a Mechanical Smart Associative Update. Pokud by vás zajímalo více, neváhejte navštívit jeden z našich 6 seminářů, ten nejbližší je ve středu 14.2. v Brně. Děkuji za pozornost.